Zdarec lidi, já vás vítám dneska u Pavla na jeho mapě. Se nacházím teďka momentálně a budeme opravovat akvárko, co je za náma. Nevíme, jak nám to dlouho bude trvat, takže jestli se chcete podívat taky na jeho pohled, když on třeba odejde, půjde pro nějaké věci, máme domluvený slovo, možná, že bychom to mohli říct, ty, jestli chceš, tak promluv. Když řeknu dobrá, běž pro krumpáč, tak já třeba na jeho straně budu slyšet a on mi třeba fakt jako pro ten krumpáč půjde. Toč zatím pro toto všecko, ještě bych málem zapomněl, nezapomeňte se podívat na jeho kanál, bude to tam na každou stranu, v popisku bude odkaz, snad jsem to řekl doslovně a přehledně. Toč asi vše. Tak bych ji vyplňoval asi hlínou. Vyplníme ji hlínou, to je nejrychlejší, nebo bychom tam mohli nasázet písek. Já jsem to zapomněl pustit. To je super. Tak. Tak. Já mám dva kousky písku, nejdřív se teda půjdu vysypat. Já si půjdu pro ty. Podle mě hlíny je dostatek, že jo. Ale já mám hlíny je velmi velký dostatek. Já mám trošku menší problém, já se tady musím pauznout. A pak se musíte zase ukrýt. Tak jo, já jdu dovnitř. Měl jsem problém trošku se zvukem, Pavlíno. Ano. A hlíny máme dostatek, ta by měla být tady, jestli si někde pamatuju. Tak já si jdu pro hlínu, do velkého. Tady máme velký ještě sklad, který není dodělaný. Kam jsi mi zmi... Tady potřebuji, jseš teď do... jsem to pokazil. Jo, seš... Tady musím udělat ještě půl blok, protože mě to nedošlo. Musím tady udělat, jo, tady už je všude půl blok. Vážení, ještě, tady to muset ty krása, dodělat. Ty jsi to tady pěkně rozšířil. Kde je hlína? Tady bude všude, jakože, budou tady, no... Hopry? Nevím. Chtěl bys to pak... Hlína masére je v prvním řádku tady. No. Dobrá. Tady je kobl. První, druhá. Ne, kobl teďka... Diory. Kobl teďka nebude potřeba. Granit. Pak je andezit a pak je štěrk, neboli gravel, pak je stone a pak je zase kobyl. Protože toho koblu, jak lidi vám ukážu, kopu díru, tak toho koblu bude hromadně dost. Tak já jdu teda k tomu akvárku, jo. Tady jsme stavěli Steve'a a to byl mazec. Nebo když jsem si stavěl své jmenovku, svoji? Tak to bylo taky, to bylo šílený. A potrhnul jsem si to blokama z emeraldu. Já se ještě musím někde vysypat, tady mám někde bordel, jo, bordel, madam. Tady mám, jo, tady mám velkou díru, která bude až, ne, tomu. K nedru? Poslednímu bloku. Ne, počkej, to není nedr, já si to pletu. Nebo jo, tak ne. Když tam bude díra, tak to zadělám jakoby sklem, aby se dalo vidět do toho, do té díry. Tak až budu akvária. Kála, dobře, já na tebe počkám. Ale nemůžu se dostat do akvárka. Tady mám, když tak lidi, oheň. Tady mám oheň. Jeden je modrý, protože nevím, jak ho kamarád udělal. Ale udělal prostě modrý oheň a já jsem udělal ten zbytek. Zatím tě nevidím. Jo, ty seš tamhle doma. Tak to se tam musíš vrátit. Já na tebe počkám, zatím to tady dobrá pauzne. Já jsem někde teda jinde. Tam máme rozbít okno. Au. No to okno celý rozbijem. Jo. Všechny okna. Takže celý akvárko zazdít od spoda. Ne, akorát tady tu díru nech. Jako tou hlínou. Jo, takhle prostě. Já jsem si měl vzít nůžky. Já ti to ukážu, protože... No, dobrá. Vezmu si nůžky, ustřihnu všelijaký ty věci, co tam jsou. Jo, ustřihneš ty, ježišmarja, jak tu se trávu. No, tu trávu mořskou. Vodní,
vodní trávu, mostovou. Vodnice. Jo, přesně, vodnice. Diamantový krumpáč, jo, dobrá, hoď ho sem. Nebo zelený, dám ti ne zelený, ale... Dej mi zelený zhras. Dobrá. Ale nevím, jestli bude vůbec potřeba. Pojď nahoru. No. Ty krávy už zabí. Když to nejsou kočky, jo, tak jsou to krávy. Au. Jo, to občas jo. Tak teďka mi ukáž, jak to mám dělat, abych věděl. To dole zůstane v tom akváriu? Jo, to dole zůstane. Tak já můžu teda jet po... Jo, tak já můžu jet po tom povrchu tady, co střiháš. Jenom... Jo. Je to tak? To můžeš. OK. Jo. Asi kde je tráva, tak tu bychom de facto měli zazdít. Postříhat, zlikvidovat, sundat, jasně. Postříhat a... Tak. A teď tu vodu zadělat. Jenom co je do... Tamhle toho dole si nevšimám prostě. Jo. To zkusím přepnout. Takhle to bude tady. Už jsem zapomněl hrát, vážení. To je pak špatný. Když hraješ a... Když natáčíme a... Jo. Zapomínáš hrát. No tak jsem nehrál, že jo, dlouho. Jo, já jsem dlouho taky nehrál. Já jsem třeba... Nevím, kolik. A vyšel jsem ze cviku Egg Warsů, všelijakých těchhle her. Fakt jo. Jo. Vlastně jsem, mně teď moc Egg Wars nejde, lidi. No není tam asi, podle mě tam udělali nějaký úpravy, nemyslíš? Jo, a na tajtom Minecraftu, jak není pravej, tak oni lidi dosti cheatujou. A to mě jako dosti štve. Když to nestojí moc, nějaký 250 korun. A můžeš se ho stáhnout, můžete se ho stáhnout, lidi. Jako takhle, když chcete, přesně zadarmo, pokud chcete Minecraft, můžete mít Edition verzi, nebo tak nějak se to vyslovuje, anebo můžete vstoupit do bety, přihlásit se a vývojáři vám dají Minecraft zadarmo. Pokud budete aktivní, jako tady Pavel, kterýmu se to podařilo, byl aktivní, tak teďka má oficiálně Minecraft plnohodnotný. Dává jim zpětnou vazbu. A je dobrý. Nestěžuji si na něj. A došla hlína. Kde došla hlína? Ne, jako v ruce, víš. Jo, jasný. Chápu. Takže až to budeme mít dobrá hotový, nebo budeme skoro u konce, tak já se vám ozvu. Dobrá. Tak vážení, jsem skoro s vodou u konce, Pavel už odstraňuje hlínu. Co tady byla voda? Já budu odstraňovat hlínu, protože měl jsem nedostatek hlíny, lidi. Tak jsem jí si... Začal jsem to sklízet a maser to samozřejmě dodělá. Ano, já to dodělám a možná to i předělám a taky česky řečeno slangově podělám. Jestli se nepletu. No, to za chvilku bude. Je to znát, masere, když ne... Měl bych si rychle dělat. Jo. A tady nikdo nezadělal pořádně vodu. Tam je někde blok, jsem si teďka všim taky. No. Tak, paráda. Někde je samozřejmě, že zůstanou nějaký bloky, protože to tam hodí a já tam mám z třetí osoby. Ty máš z třetí osoby? Jo. Já to mám z první osoby. Proto mi to jde pomalejc. Já se tak přepnu my to teda, tady no. Úplně doděláme a
až to bude hotový, tak nám vám lidi vědět. Dobrá? Dobrá. Tak vážení, v podstatě hotovo, hlína je všude zandaná a Pavel tady teďka má lopatku a já ji nemám, takže některé věci musím sám ručovat, tak to půjde trošku pomalej. Ale koukněte lidi, za chvilku to půjde jak něco. Máš lopatu navíc? Nemám, já mám jedinou diamantovou a tam tak nad ní mám efivy asi trojku. Efficience, jo? Vše tu někde teče. Jo, a ta je dobře a rychlá. Pojďte. Prý? No, tady, protože tady to někdo nezadělal. No jo, někdo to nezadělal, já vím, no. Tady není zadělaný ten průchod celý, nebo je? Jak jsi chtěl? Tady by to mělo být takhle. No. Tak. Tak. No, tady ty díry zadělej. Jo, super. Tak já jdu bourat ručo. Tady má být. Ne. Já jdu bourat ručo, no. Lidi, to dáme vám vědět, dobrá? Dáme vám vědět, až bude... Za chvilinku to máme hotový, v podstatě vy, to je pro vás zmžik dobrá. Jo? Tak jo, posledních pár bloků, vážení. Prodělaný, budeme mít, a ještě tady pár. Já jsem mu to schválně... On mi to sežral, on mi to sežral. Já ho budu žalovat na sežrání hlíny. Jo, tak... Teď si rozbil okno. Tím bych asi ukončil video, možná? Já bych řekl, že... Jo, pro dnešek vážení a milí, my se postavíme, budeme se hlásit, ať to není moc dlouhý, řekl bych, že to některé věci jsou, kde seš? Teď to dokopu, nějakých pár bloků. Některé věci jsou zajímavé, byly to přípravy vlastně prostě a úpravy. Co myslíš, kde seš? Lidi, dneska budeme asi končit. S tím akvárkem, možná příští díl bychom dodělali akváko. Nějaké ty úpravy, nebo jak to myslíš, jasně? Jo, úpravy. Protože ty malý, ne, tady už je dobrý blok. Tady už jsou bloky, tady to. Ale jo, ty chceš vyměnit za ty to chceš vyměnit za celý, že jo? Za celý bloky. Dobře, takže taky lidi, my si... To bude konec. My se s váma loučíme a do příště se zkusíme nepřekecávat. Chtěl jsem akorát říci, moc krát děkuju, nezapomeňte se podívat na Pavlův kanál Harvickson a Pavel, tam bude odkaz na moje video a Pavle, ty nechceš dodat něco podobného? Jistě. Ne, já teď nepotřebuju, čau. Ne, běž, čau. Musel jsem si to mňutnout. Já to nestih, takže to tam bude. Takže u Pavla, já to řeknu za tebe, když jsi musel trošku chillit, u Pavla bude taky odkaz na moje, z mého pohledu. Samozřejmě. Děkujem vám a zase příště, mějte se. A ahoj. Odebírejte můj kanál.